teplejší jak tam, ty vole. Skoč Ryšovi na záda, vole. Posedlej ho, vole. Jo, zlomili s tím prknem, vole. Já to už jo. Jo? Ne, ty na mě skočíš na záda. Počkej, s námi záda, vole, dělej, jo. Pojď. No dělej. Neboj se ty, hovado. Pojď. Nebej, ty vole, to měl strach, jestli vypaleš, ty vole. Ty tam je to... Jo, dole je to studený jak káva. Kurva. Já to pil. No tohle je to úplně neuvěřitelně len. Ledový, totálně. To jsem ale štvý plán, ty vole. Dole je to studený, ale. Ne, ty vedíš si